a Bůh by tak blahopřejeme těm krásným narozeninám. A pojďme za druhým dopisem. Vážení přátelé ve švákru, moc vás prosím o zahrání písničky k narozeninám mojí milé manželky Marie Juráčkové, která má narozeniny 27. února. Zároveň mojich švagrových, a to Marie Juráčková Jámy, Česká republika, a Marie Juráčková Lisa pod Makytou na Slovensku. Tak to je panečku přání. A zahrajeme písničku Já mám doma Máňu od Veselé trojky. Váš program poslouchám každý den, je totiž nejlepší nejen v České republice, ale i v USA. Vyhráli jste to na celé čáře. A teď pozor, váš posluchač Jerry Juracek, Daytona Beach, Spojené státy americké. Co k tomu dodat? To je báječné, to je skvělé. A třetí dopis. Milá televize Švákr. 27. února se dožívá naše milá a obětavá paní Boženka Kadlečíková ze Skalice na Slovensku. Krásných 70 let. A také její manžel, pan Michálek, oslavil 14. února krásných 75 narozeninových let. Proto oběma přejeme hodně štěstí a hlavně zdraví do dalších let. Přeje sestra Libuše a švagrová Marta s rodinami. A písničku už jsme oznámili od Veselé trojky Pavla Kršky Já mám doma Máňu. Takže zdravíme všechny a také zdravíme jak jinak do Spojených států amerických. Tak pojďme si zahrát. Tady hrajou v televizi, tak ho si zase poslechá místo. Tady to nahrává. Tady to povolí.